Tam, kde evropské pracovní auta a pick-upy končí, tak tam americké zdaleka nezačínají. Jsou ještě o několik levelů dál i v těch klasických verzích, jako je třeba Ford F-150 nebo Dodge Ram s motorem 5,7. Ale za mnou stojí takového něco unikátního, něco, co už je nej na světě, něco, co donedávna bylo i nejrychlejší na světě v kategorii pick-upu. Je to Dodge Ram TRX s kompresorem a s výkonem přes 700 koní. Jdem se na to podívat. Zvuk, který ten motor vydává, nebo přesněji kompresor, by se američtí producenti porna nemuseli vůbec bát použít ve svých videích. A nejenom celkově, že ten motor je unikát, ale porno je celkově celé tohle auto. Je tady V8 přeplňovaná kompresorem, takovou, jakou znáte z Hellcatu a dalších modelů. Výkon přes 700 koní, skoro 900 Nm kroutícího momentu, takže šílené zvěrstvo. Se mi na tom autě strašně líbí, že už má zase pár roků za sebou, má se nějaký nájezd, ale veškeré komponenty v tom motoru jsou opravdu jako nové, všechno je čitelné, není tady žádný nálet oxidace, žádný nálet rzy. Máme tady pod kapotou veliký kryt TRX, aby jsme věděli, že to je ten T-Rex, ale doplněné osání Airflow, to si možná pamatujete z verzí GT, které jsme tady už měli, nebo více kusů jsme tady měli. A ty verze GT jsou vlastně ještě doplněné tím voličem převodovky, co si vzali vlastně tady z tohle TRX, takže máte RAM 5,7, ale můžete ho mít s paketem GT, kde máte pár prvků z verze TRX. Počasí nám úplně nepřeje, celou dobu prší, včera jsme tady měli 30 stupňů, takže jdem se schovat do kabiny, do auta, jdem to projet a řekneme si o tom autě za jízdy více. Určitě se budete všichni ptát, jaký je RAM TRX, nebo vás to bude zajímat. Já bych začal prvně tím, jaký je obecně RAM. Za mě si RAM našel místo u mě v garáži, mám klasického Limiteda s 507. Auto geniální na práci, geniální na tahání, geniální na servis a spotřební věci. Tyhle auta jsou fakt výborné, fakt funkční a když máte ještě pro ně využití, tak málo co jiného najdete na trhu, co by splňovalo ty požadavky. Ještě navíc, když se to třeba předělá do LPG, tak ty náklady na provoz jsou velmi super. Jediné co, tak hodně lidí si ho právě na tu práci nekupuje, ale kupuje si ho na ten image, někam do města a tak dále. Tam se samozřejmě trošku ten RAM ztrácí, ale pokud trošku člověk umí se někde otočit, zajet s jakýmkoliv autem, tak si myslím, že je to poslední, co ho bude trápit, ty rozměry, kde zaparkovat a tak dále. No a jaký je teda konkrétně TRX? Vlastně byl to nedávno ještě nejrychlejší pick-up na světě, teď ho překonal Ford Raptor ve verzi R s V8. Teď si nejsem jistý, jestli on má víc koní o 2, 3 nebo ten RAM, nicméně z 0 na 100 je o 1/10 rychlejší. Ale velmi ty auta jsou sobě vyrovnané, nákupní cena samozřejmě RAMu je úplně někde jinde než toho Forda, ten Ford je daleko dražší. Oproti klasické verzi máte tady teda ten motor lepší, pár nějakých prvků interiéru, nějaká Alcantara, ať se trošku odliší. Je tady Bilstein Black Hawk podvozek, aktivní podvozek. Potom je tady ten veliký volič převodovky, pádla pod volantem a takovéhle drobnost. Ale co mi tady vadí, a už to i tady vidíte na těch detailech, klidně nám to kameraman tady zabere dolů, tak nemáme si tady už kde dávat věci. V tom klasickém mnou máte tu velkou díru, veškeré tady možnosti přesouvat, posouvat a tady už je to takové naplácané. Samozřejmě máte tady dost úložných prostorů, ale tady jsem si to zrovna tak oblíbil, ty místa na odkládání věcí, na tu práci, že tady bych to chtěl vždycky mít a prostě teď už to tolik nejde. 2 mobily a je tady plno. Ten zvuk toho kompresoru je šílený, boží. Takový RAM TRX jede. Máme sice mokrou cestu, prší nám, ale zkusíme to. Ty kokos!
No, šílený potenciál toho auta je v terénu. To auto funguje luxusně, samozřejmě do terénu testovat nepůjdeme, ale jak jedete po fakt rozbité cestě, co teď tady máme před náma, tak můžete držet tempo a jet a to auto chce jet a jede naprosto komfortně, jede naprosto skvěle a na takové rozbité cestě vás fakt nezradí a nebojíte se s ním projet tady tu šílenou cestu, co je brutálně rozbitá fakt ve šílených rychlostech. Jediný problém je, jak jsem říkal na začátku, že Rama si často lidé kupují ne do práce, ale na image, tak stejně si kupují toho TRX-a. A právě tohle auto často potkáváte ve městech, potkáváte ho na nějaké normální ježdění, málo kdo už s ním i za ním tahá, protože tohle auto má jeden velký problém a ten si řekneme za chvilku. Co mi trošku vadí, ty pádla, jak nejsou protažené celé, oni jsou tady u půlky rozdělené, vlastně protože máte ovladače hlasitosti a změny stanice nebo hudby pod volantem a vlastně když držíte si pěkně volant, jak máte, tak trošičku mi tam tak ukazováček nebo prostředníček nedoléhá a hůř se mi s tím autem manuálně těma pádlama řadí. No a jízdně, jaké to je? Je to prostě velká kráva uhopsaná, naklapíc se zleva doprava, samozřejmě sportovní jízda. Se sportovním autem tady se nemůže jako rovnat, prostě tu hmotu a tu výšku člověk neošálí, hlavně ty kola, ty pneumatiky. Samozřejmě funguje to líp než klasický Ram, to je jasné v těch větších rychlostech, ale sportovně nějakým způsobem by mě to vůbec to auto neoslovilo. Ale co se mi na tom autě strašně líbí, společně s tím kompresorem, jak se to celkově chová, ten dojem, jinak furt vám připadá, že se to auto chce postavit na zadní a normálně vzlétnout, ale jak ten kompresor píští a jak celkově se to auto chová, jako by žilo, jako by ožilo a jako by s váma celou dobu mluvilo, ty vole, emazec. Takže emoce tady jsou, to mu nelze vyvrátit tomuhle autu. A mezi tím, co si ho tady umíjeme, tak si řekneme, odkud nám Ram přijel, jakou má historii. Je to auto z USA, z Oregonu. Tak jak ho tady vidíte před námi, tak přijel v takovémhle stavu. My jsme pouze vyměnili na tom vozidle oleje, náplně, vyčistili interiér, půjde ještě na nějaké čištění exteriéru a auto putuje potom do zahraničí pro mého zahraničního klienta. Ram je netknutý, nic mu není, je v originálním laku. Myslím si, že se nákup fakt vyvedl. No a ohledně cenovek z těch kusů, něco takového jsme schopni vám dovést sehnat okolo 1,8 milionu, 2 milionů, samozřejmě i levněji, záleží vždycky na historii toho auta a co klient požaduje. A celkem si myslím, že to není nějaká šílená cenovka oproti normálnímu Ramu, třeba Limited verzi. Tam musíte taky zaplatit nemalé peníze za tuhle výbavu a už to není tak veliký finanční skok jít rovnou do TRX. Ten interiér je odlišný od klasické verze, ale i exteriér má pár změn. Jsou tady širší zadní i přední blatníky, jsou tady offroadové kola, je tady kompletně jiný grill, kompletní jiná kapota, jsou tady různé poziční světla a to auto celkově vypadá tak agresivněji, tak naducaně a prostě tak vražedně z té přední hlavně strany. Odbočujeme a to je právě ten celý problém tohohle auta. Všem to určitě bylo jasné a všem to je jasné, když si tohle auto kupujou, že náklady na palivo a na servis nebudou vůbec malé. Ale tady se mi právě ztrácí ta myšlenka, k čemu to auto je potom dobré. Samozřejmě na jízdu do města, na jízdu prostě na nějakou zábavu, ukázat se s tím autem, ale my reálně s tím autem sem tam si přidáme, ale jedeme normálně a spotřebu tady máme 26,4 litru. Takže vlastně šíleně to auto žere, díly jsou na to daleko dražší než na klasického Rama. Corvetu to nepředjede a ani v zatáčkách to nebude Corveta, takže tohle auto, nevím, prostě mě neoslovilo, je pěkné, je hezké, má určitě emoce díky tomu motoru, ale u mě by si v garáži místo nenašel.